Jeden gram stojí kolem 2000 korun a přivezou vám ho rychleji než pizzu. Obliba kokainu v Česku roste. V roce 2017 ho spotřebovala téměř tuna. Proč ho mají rádi manažeři a jak je nebezpečný? V DVTV je Aleš Kuda, adiktolog a psychoterapeut, který se problematice závislosti na kokainu dlouhodobě věnuje. Dobrý den. Dobrý den. Vyzkoušel jste někdy kokain? Vyzkoušel. Co to s vámi udělalo? Myslím si, že to udělalo přesně to, co udělá s každým, kdo začíná nebo kdo experimentuje s kokainem. To znamená, je to stimulační droga, stimuluje energie, pocit krátkodobý, pocit štěstí. Vy sám o tom mluvíte jako o koncentrovaném štěstí. Ano. Je to přesně tedy to, co v něm lidé hledají? Myslím si, že ano, že vlastně ta doba dnešní je na takové jako zkratky ke štěstí, zkratky k dobrému pocitu. Dobrému pocitu a ten kokain to umožňuje. Ono je to prostě intenzivní, krátkodobé, velmi intenzivní. Jak dlouho jim v vozovkách to štěstí vydrží? To záleží na kvalitě. Samozřejmě kvalita tady místního kokainu není úplně valná, i když se zlepšuje. Co jsem ze zpráv znám, tak se průměrná kvalita těch zadržených vzorků pohybuje kolem, nebo čistota kolem 36%. Zbytek jsou různé příměsy. Kokain je krátkodobá záležitost, takže ten nejintenzivnější stav trvá 30 až 60 minut. Jak vypadá člověk, který za vámi přijde do ordinace se závislostí na kokainu? Tak ten už má za sebou takovou tu fázi toho koncentrovaného štěstí a radovánek. Už je to člověk, kterýmu se vlastně stává kokain každodenním chlebem, vlastně nezbytností. To je člověk, který vlastně kamkoliv jde, tak přes den neustále kontroluje, že má u sebe kokain, protože jenom aby ráno vstal, musí si dát kokain, aby došel do práce, musí si dát další dávku, aby to vydržel v práci. A samozřejmě to neustále stimulování mozku přináší vlastně vyčerpání, tedy jsou velmi úzkostní a mají velké propady nálad a samozřejmě přichází také pod tlakem těch dalších konsekvencí, které to užívání kokainu přináší. Které to jsou? Je to dopad, samozřejmě ono, člověk je v první fázi výkonný a má pocit, že udělá hodně práce, že se může soustředit, že je velmi společenský, že velmi dobře komunikuje, ale tak stejně jako u všech stimulačních drog, my si tu energii, vlastně respektive pocit té energie si vlastně vypůjčujeme, to znamená, my jedeme na dluh. A když takhle dlouhodobě vlastně spotřebová energii na dluh, tak prostě ta energie i rezervní dojde a my potom nejsme schopni v tom životě normálním fungovat, nejsme schopni pracovat, přicházíme, nejsme schopni fungovat v partnerských vztazích, rodinných vztazích. To znamená, většina mých klientů, který ke mně přichází, jsou dobře situovaní lidé, kteří nejsou ještě ve fázi sociálního debaklu, protože je to poměrně drahý koníček, protože byste zmiňovala v úvodu, že cena gramu kokainu se pohybuje kolem 2000 korun, ale ty lidé, o kterých teďka mluvíme v této fázi, tak spotřebovávají 3 a více gramů denně kokainu. To znamená, oni potřebují 6 až 10 tisíc denně jenom na to, aby mohli fungovat. Nicméně nejsou to lidé, kteří by se dostali do sociálního debaklu z hlediska toho, že by vlastně přišli o peníze, že by profetovali peníze, když to řeknu. To je jiný model. A je to jiný model, ale jsou to lidi, kteří vlastně začínají být nespolehliví. Vlastně i jejich firmy se jim třeba, když budu mluvit o manažerech, o lidech, kteří mají firmy, tak oni už nejsou schopni zvládat povinnosti, odříkávají schůzky a vlastně pomalu, ale jistě se od nich obrací třeba zákazníci a nebo i kolegové. Je ale kokain škodlivější než alkohol? Já nemám obecně rád to srovnávání. Ono ve výsledku ty důsledky alkoholu jsou taky velmi, velmi jako nebezpečné, ale už jenom to, když jsem zmiňoval, že u kokainu vlastně ta čistota, průměrná čistota je 36%. Vy vůbec nevíte, co je zbývající 64% kokainu. To jako dost často se tam dávají různé látky, aby se to nějakým způsobem, aby to vypadalo jako kokain. Jako třeba? No v lepším případě se tam přidává pervitin, dokonce od některých, což je taková typická česká droga, dokonce od více klientů jsem slyšel pražský pikain, ale jsou to samozřejmě různé náhražky, které můžou být nebezpečné. Je tam třeba i kres, jete na kresy, jsem slyšela? Ano, může tam být? Různé. Paralén, omítky? Cokoliv. Když je ta droga takto nekvalitní, co vlastně udělá dál s tělem? Možná i proto je kokain tak rizikový nebo rizikovější?
Kokain, problém je samozřejmě tím, že kokain se typicky užívá šňupáním, to znamená, že dochází neustálému podražování sliznice, takže lidi mají problém s nosní sliznicí. Takový ty náruživý dlouhodobí uživatelé dokonce jsou schopni vlastně si propálit tu přepážku nosní a potom mají ty kovové plastiky, titanové a tak. To jsou důsledky. Další věc je, že ten kokain má vliv na kardiovaskulární systém, protože neustále vlastně jste vlastně vybuzená. Vlastně i to tělo neustále funguje vlastně na daleko větší otáčky, než normálně by fungovalo. Takže to jsou další důsledky. Kromě toho další věc. Samozřejmě lidé potom zanedbávají životosprávu, problém se spánkem, různě hubnou a další vlastně problémy, které jsou s tím spojené. Pokud je ten kokain čistý třeba z 80% oproti tedy tomu, když je tady v průměru 36% a ještě doplňovaný různými příněsemi, dá se říci, že ten čistý je méně škodlivý než ten v uvozovkách špinavý? To by byla taková zavádějící otázka. Samozřejmě tam jsou odpadají ty rizika, která jsou spojená s tou nečistotou té drogy, ale samozřejmě zase máte větší riziko předávkování kokainem, mm-hmm. protože to je problém, že my tady mluvíme o nějaké čistotě, ale to je nějaký, že jste mluvila o tuně, která je odhaduje, že se spotřebovala, já nevím, kolik kilogramů třeba ročně Národní protidrogová centrála zajistí, kolik kilogramů kokainu. Tohle jsou odhady, předpokládám. Ano, a potom to je v řádu desítek kilogramů tedy kokainu, který se zajistí policie, ten se samozřejmě testuje. Jo, ale vy, když si koupíte nebo zavoláte, typicky vám většinou taxislužba je taková jako dobrá kurýrní služba na dovážku kokainu, tak když vám přivezou nějaký kokain, nějakou dávku, tak jsou to údajně 2-3 gramy, ale vy vůbec nevíte, co to je, to bílý prášek.